Vítejte u pravidelné nedělní bleskovky. Předtím, než jsou zasazeny do šperků, prochází drahokamy několika procesy řezání, broušení a leštění. Dneska se společně podíváme na 5 nejdražších drahokamů na celém světě. Rubíny patří mezi nejžádanější drahé kameny a tento Sunrise Ruby! Je vůbec nejdražší rubín na světě. Váží 25,59 karátů, byl zasazen do prstenu Cartier a spolu se dvěma menšími diamanty se roku 2015 prodal za 30 milionů amerických dolarů. V přepočtu zhruba 675 milionů korun českých. V případě modrých drahokamů kraluje Oppenheimer Blue, pojmenovaný po svém předchozím majiteli Filipu Oppenheimerovi. Tento zářivě modrý fešák váží 14,62 karátů, což ho činí o 90% větším než jakýkoliv jiný modrý diamant. V květnu roku 2016 byl vydražen za neuvěřitelných 57,5 milionů amerických dolarů, což ho v té době činilo diamant s nejvyšší cenou za 1 karát a nejdražším diamantem vydraženým v aukci. Oppenheimerův modrý diamant se na první příčce nejdražších diamantů světa udržel zhruba rok, než ho v dubnu roku 2017 překonal právě Pink Star, který byl vydražen za 71,2 milionů amerických dolarů. Růžová hvězda váží 59,6 karátů a jedná se tak o největší růžový diamant na světě. Ukázali jsme si červený, modrý a růžový diamant a nyní mi dovolte, abych vám představil Bahia Emerald. Tento zelený skvost je považován za největší smaragd, který byl dosud nalezen. Váží neuvěřitelných 1,7 milionů karátů. Ano, slyšíte dobře. Jeho těžko vyčíslitelná hodnota se pohybuje od nejnižších 250 milionů amerických dolarů až po 925 milionů amerických dolarů. Tak uvidíme do budoucna, kolik za něj někdo zaplatí. Cullinan byl největší diamant, který kdy byl nalezen a vážil 3106 karátů. Krátce po nalezení byl darován britskému králi Eduardovi VII., který ho nechal rozdělit na menší kusy a vybrousit. Rozdělením tak vznikl Cullinan 1 s 530 karáty, který zdobí britské královské žezlo, a Cullinan 2, který najdeme na britské královské koruně. Zbytek drahokamů je pak v osobním vlastnictví královny Alžběty II. A ptáte se na odhadovanou cenu? Tak ta je okolo 2 miliard amerických dolarů.